Česku, ale za prací dojíždějí přes hranice, a to nejčastěji do Německa. To je realita pro desítky tisíc Čechů. Důvod je jasný. Vydělají si i dvakrát víc než doma. Premiér Petr Fiala teď slibuje, že si tolik, co v Německu, vydělají i lidé u nás. Tedy pod podmínkou, že vyhraje příští volby. Během dalších 4 let pak prý české mzdy doženou ty německé. Jaroslav pracuje jako operátor výroby v Německu, obsluhuje stroje, do práce dojíždí z Chomutova. Pokud vlastně člověk se dostane do nějaké zajímavé firmy nebo opravdu umí, tak plat, který v Čechách se vydělá za měsíc, tak v Německu je schopný si vydělat za 14 dní. Pan Jaroslav dojíždí za prací do Německa přes 40 kilometrů. I přesto se podle jeho slov výdaje na cestu stále vyplatí. Vedle výrazně vyšší mzdy bere Jaroslav i štědré přídavky na děti. V Německu samozřejmě jsou ještě potom další bonusy navíc, třeba nemocenská. V Německu vlastně zaměstnavatel platí tuším 5 týdnů vlastně nemocenské 100%. Pravidelně do ciziny dojíždí za prací přes 56 tisíc Čechů. Nejčastěji do Německa. Tam lidé berou v průměru dvojnásobek toho, co Češi. U jednotlivých povolání se ale rozdíl mezi výdělky může lišit. Pokud byste v Německu usedli za volant s tím, že se budete chtít živit jako řidič, měsíčně by vám mělo na účet v průměru přijít přes 64 tisíc korun. V Česku je pak toto povolání podle dostupných statistik průměrně ohodnoceno částkou 35 tisíc. Z dat OECD vyplývá, že Německo má druhé nejvyšší celkové daňové zatížení. Svobodný a bezdětný člověk s průměrnou mzdou dosáhne daňového zatížení skoro 50%. V Česku je to necelých 40%. A čím víc v Německu vyděláte, tím vyšší sazbu daně platíte. A to výrazně. Když vám například vzroste mzda z 2000 eur na zhruba dvojnásobek, na dani z příjmu odvedete asi 9x tolik. Taková progrese v Česku není. Zatímco tak ze mzdy 137 tisíc má bezdětný Němec, žijící v Bavorsku čistého necelých 85 tisíc. Čechovi zůstane přes 100 tisíc. A někteří zmiňují ještě jednu velkou výhodu práce v Německu, a to jsou štědré německé důchody. Pokud člověk vlastně už je trošku, dejme tomu, starší, anebo prostě dělá tam díl, tak je zajímavá prostě možnost, že to jde už na důchod. Takže potom vlastně v důchodovém věku budeme dostávat i nějaký důchod vlastně z Německa. Bůh ví, co bude tady u nás. Natálie Laňková a Petra Jaroměřská, CNN Prima News. A o platech si teď budu více povídat.